Já mám short stopu. Ty kokos! Já slídám! Já plachím! Teda naopak. Já tě backstabnu! Hej, já jsem invincible. Mě nikdo nikdy nezabije. Já jsem umíral na začátku, když jsem ještě neměl miliardy. Teď jsem invincible. As fucking shit! Já už nějakýho týpka i dominuju normálně. Já ok, tady... takže pokud tohle chápu, tak tohle to není o zabíjení, spíš jako o sumo. To je takový sumo. Hej, pojď na nejvyšší bod této věže. Tady prostě to je wow. Ne.